Zatímco v minulosti bylo pořízení vlastního bydlení v Praze obtížné, tak v tomto a dalším roce už to bude naprosto vyloučené. Leda, že byste měli na účtech volné miliony. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V únoru tohoto roku jsme natočili video o tom, že kvůli změnám v hypotékách bude bydlení v Praze jen pro vyvolené. Tenkrát jsme ale netušili, jak moc tato situace bude špatná. Ve zmiňovaném videu jsme počítali s tím, že úrokové sazby budou kolem 5,5%. Podle všeho nás teď ale čeká spíš něco kolem 8,5% a nákup vlastního bydlení to tak ještě víc posouvá do říše snů. Pojďme se teď podívat na to, jak splátka hypotéky bude v takovém případě vypadat v praxi. Panelový byt 3+ KK dnes najdete v nabídce za cenu kolem 7 milionů korun. Loni byste na splátkách za takový byt zaplatili kolem 20 000 korun měsíčně. Letos zaplatíte 42 000 korun měsíčně. Docela velký rozdíl, že? A bude hůř. Byt 3+ KK v novostavbě se dnes nabízí za cenu kolem 10 milionů korun. Loni byste na splátkách hypotéky zaplatili kolem 30 000 korun, letos si rovnou připravte 62 000 korun. Splátky jsou tedy na více než dvojnásobku loňského roku, ale není to jen výše splátky, co se mění. S vyšší sazbou se totiž mění i to, jak rychle nemovitost splácíte. Teď dávejte pozor. Vaše měsíční splátka je složená z úroků, které si banka nechává, a z částky, kterou splácíte nemovitost. No a čím vyšší je sazba hypotéky, tak tím větší část vaší splátky jde bance na úroky. To taky znamená, že tím menší část jde na splátku nemovitosti samotné. A jak to konkrétně ovlivní pořízení panelového bytu 3+ KK? Během prvních 5 let se sazbou 2% zaplatíte na splátkách celkem 1 237 000 korun. Úroky tvoří 522 000 a z nemovitosti splatíte 715 000 korun. A jak to bude s hrozící sazbou 8,5%? Tam při prvních 5 letech splácení zaplatíte celkem 2 574 000 korun. Z toho úroky tvoří 2 320 000 korun. Z nemovitosti splatíte pouhých 254 000 korun. Tedy při 8,5% sazbě splácíte prvních 5 let převážně jen úroky. A musíte se připravit na to, že toto panelové 3KK přeplatíte na úrocích za celou dobu splácení o neuvěřitelných 9,5 milionů korun. Jak asi správně tušíte, vzít si hypotéku letos nedává vůbec žádný smysl. A to jak pro běžné lidi, tak i pro bohaté. Jedinou možností je si koupit byt za hotové, a to je i zkušenost naší realitní kanceláře. Za poslední 3 měsíce jsme prodali všechny byty v naší nabídce za hotovost, a to zpravidla lidem, kteří měli peníze z prodeje jiné nemovitosti. Pár výjimek by se i našlo. Občas u nás nakupovali lidé, kteří měli naspořené peníze. Nešlo ale o typické investory. Byt kupovali s tím, že do budoucna bude sloužit dětem. Typičtí investoři na realitním trhu už nejsou. Nechávají peníze raději na úročených účtech, kde dostanou bezstarostně až 5%. A to se jim vyplatí. Kdyby totiž řešili pracný pronájem, dostanou se na výnos maximálně 3% ročně. Zájemců s vlastními penězi je tedy málo a prodeje jdou mnohem pomaleji. Kvůli tomu nabídka nemovitostí na realitním trhu neustále bobtná. Zatímco v únoru bylo v Praze v nabídce na S-Reality kolem 3200 bytů, dnes je to kolem 4900 bytů. Dá se předpokládat, že jsme zatím na samém začátku tohoto drsného trendu. Vysoké sazby hypoték totiž s námi budou ještě dlouho. Česká národní banka hodlá držet úroky nahoře po celou dobu, co bude vysoká inflace. A ta zatím nejeví známky toho, že by polevovala. Spíše naopak. A tak přichází zásadní otázka. Zlevní nakonec nemovitosti? Odpověď zní ano. A bude se to týkat hlavně lokalit, kde bydlí lidé s běžnými příjmy a kde se v minulosti kupovalo převážně na hypotéku.
V Praze se typicky jedná o byty na sídlištích. Cena klesne i rodinným domům před rekonstrukcí. Náklady na energie takových domů jdou dnes do závratných výšin. Stejně tak i náklady právě na jejich rekonstrukci. Naopak, nemovitosti v lukrativních lokalitách čeká pokles menší, pokud vůbec nějaký. V těchto lokalitách je vždy poptávka vysoká a kupující jsou bonitní lidé, kteří jsou schopni platit hotově. Tím je naše dnešní video u konce. Jak vnímáte současnou situaci na realitním trhu vy? Kolik tipujete, že bude nabídek bytů v Praze ke konci roku a kolik bude stát panelové 3KK? Napište nám to do komentářů. A pokud vás zaujalo toto video, můžete se podívat na některé další. Například to, kde si v Praze můžete legálně natrhat zdarma čerstvé ovoce, třeba úžasné třešně. Mrkněte se, určitě vás zvedne náladu. Odkaz na něj najdete dole v popisku. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.